My se známe od 5 let a možná jsme spolu hráli třeba celkem 20 třeba, nevím, prostě v útoku samozřejmě někde jinde. Milan teda běhal vždycky víc než já, což asi nikoho nepřekvapuje. A byl i vždycky lepší než já, bacha, to zase jako o každém taky neřeknu. Ale pozor, jako Milane, ty a Petr jste dali stejný počet gólů za svoji kariéru v naší fotbalové lize, v té české. 59 gólů. No, ale já na mě tak koukáš. 59, oba dva. Ty máš ještě 3 na Slovensku. Já mám 3 na Slovensku. Dobrý, ale on hrál v Rakousku zase, pozor. Je pravda. A ve Spartě. No, ale to je jaký česká republika. Ale Aleš 59 gólů. Alež taky nebyl jenom 9 měsíců v San Francisco. Nakonec tam byl rok a půl. Jo. To jsem ani nevěděl, že máme takhle stejně. Stejně, Milane, tak co tomu říkáš? A kdo teda byl lepší z vás dvou? To jsem taky nevěděl, že teda máme stejný počet gólů. A pak teda bychom si mohli, kdo má víc teda z těch zahraničních angažmá, ať se teda rozsoudí, kdo je lepší. Ne, on to neřekne, on byl lepší než já, jednoznačně. Jo. Já tvrdím, že jsem toho ve fotbale za stolik nedosáhl, ale co se týče těch klubů, co jsem prošel, tak já považuji za Milana za nejlepšího hráče, s kterým jsem kdy trénoval nebo hrál zápasy, protože samozřejmě Milan měl jeden z prvních takovou tu koloběžku a takové ty věci. A myslím, že Mira to může určitě potvrdit. Já to potvrdím, že Milana jsme měli v 98. s 21. Hráli jsme v Sheffieldu. Porazili jsme Anglii 1-0, vyprodaný stadion, tak jak to bývá. A kapitánem Anglie byl Frank Lampard, který tehdy hrál za West Ham United. Mm-hmm. Milan dal ten gol. Milan byl nejlepší na hřišti, dal ten gol. Kuda jediný, co bylo, že jste mě nepoznal. Milan si to nemyslí. A ty jsi jaký rávod? Byl nejlepší na hřišti. Já jsem se díval, jak hraje 21. Jo. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.